dobře vím. No. Co jsi jel? A to rád člověk, jsi to sem nebo? Takže jo? Jo, tak. To je nádhera. To je aspoň fotograf. Vidíš, poznej, poznej pět rozdílů, že jo? Je to tady. Podle průzkumu, který si nechala vypracovat televize Prima. Skoro 50% lidí se zúčastní voleb, co vy na to, je to hodně málo. Ano, velmi málo. 50% lidí výsledek. To je opravdu velmi špatné výsledek pro naši demokracii. Mluví to také o zrušení politika zvolení. Ještě bych se vás zeptal, lidé jako nejpodstatnější téma ve volbách vnímají korupci, co vy na to? Já bych řekl, že to je veliký problém u nás. Já nejsem si jistě, že je to nejpodstatnější, ale je to veliký problém, o to nebudu spoznat. Děkuji, ještě se zeptám, lidé se ve volbách budou rozhodovat hlavně podle strany. To je podle nich to nejdůležitější. Strany, ano, pokud se strany mají jasný program a ví, co budou mít. Pro mě je problém rozhodovat se po stranu, o které nikdo neví, co vlastně obsahuje, co vlastně chtějí, za čím se stojí. Mě chtějí tradiční stranu, mi to jasný, může to být nesympatický, jako například, já nevím o komunistů, nicméně vím, na čem jsem. Ale mě chtějí tyto věci, že nemám tušení, co to vlastně má znamenat. Pane Švarcobergu, ještě se zeptám, když se řekne TOP 09, tak lidi si nejčastěji vybaví vaše jméno, co na to říkáte? No, to je dobré, nebo když se předseda strany vybaví, tak je to vlastně zásadně správné. Taky bych řekl, že se vybaví jim Sobotka, Ústocenů, komunistů, tak je. Ještě bych měl jednu otázku a týká se to, drtivá většina lidí je pro změnu volebního systému, 32,8%, co na to říkáte? Já jsem taky a sice bych chtěl vyměnit volební systém. Já bych sněmovnu nechal volit systémem, kterým dneska volíme Senát, a opačně Senát by měl být volen proporčním systémem. My jsme to tehda v roce 1992 udělali opačně, než všichni nám to poučili. Ještě se vás zeptám. Lidé by v případě změny volebního systému preferovali hlavně posílení prvku přímé demokracie a zavedení všelidového referenda. Tady jsem proti tomu. Já jsem zažil několik referendů i v zahraničí a vždy padlo rozhodnutí z jiných důvodů než z té otázky, o které bylo referendum. Nejslavnější to patří do učebnice politoriky. Bylo před 50 lety hlasování v Rakousku, když dokončili jadernou elektrárnu. A teda lidi byli naštvaní na vládu tehdejšího kancléře krajského. Hlasovali tudíž proti jaderné elektrárně. Ačkoliv všichni průzkumy říkali, že vlastně Rakušané teda ještě byli po, mezi tím, co se to stalo, rakouské dogma. Ve Francii byly podobné příklady. Já jsem po referendum ve omezených příkladech obci, když hlasuju o problému, který je jasný, přehledný, má být obchvat na sebe jíst trase nebo na jižní trase. Potom se může hlasovat, každý tomu rozumí, tady to má hlasovat. Ale ty velký referenda jsou vždy o něčem jiném a svádí vždy velké demagogie. Dobře, děkuji moc krát. Ještě vůbec dorazit. Děkujeme. Prostě. Děkujeme. To není. Já se cítím dneska, že je to únavné. Ne, a mě se to začí. Patě, vydržíš ještě prosím. Jo. Prostě trápila, to bylo jako dělat show winner. Ano. A vyděláte co? Já jsem fotograf, celý život, 50 let. Ježiš.
jako určitě jako Thank you.